Devátého kola nejvyšší fotbalové soutěže v Portugalsku čeká nás, která nastoupí v rozestavení 4-2-3-1 v dresech. Určitě to nebude chtít nechat Sportingu zadarmo. Dva defenzivní štíty. Anderlecht velmi příjemným způsobem překvapit se svým ústem v úvodu sezóny, že samozřejmě řekl málo kdo. Naposledy Santa Clara působila v nejvyšší fotbalové soutěži v Portugalsku v sezóně 2002-2003. Pan Manuel Mota bude hlavním sudím dnešního zápasu. Na čerách mu budou pomáhat pánové Fernandes a Miranda. Tady foto kapitánu Nani. A nedá se očekávat, že by Sporting domácí soutěži hrál takový tím klasic nějakého zásadního přemýšlení. Je to bývalý kouč 19, který možná setrvá ve své původní funkci. Samozřejmě s napětím očekávat, jak se celá situace vyvrbí. Nicméně dnes má proti sobě Sporting soupeře, kterého nebude dost možná tak snadné porazit. Nedá se očekávat žádná velká ofenzivní smršť ze strany favorita. Tady momentálně vidíme, jak to bude s koučem novým. Ten přijde s čistým štítem. Nani by měl mít čistý štít pro změnu u něj. Tak dnes Stephens tentokrát to zkoušel z levé strany a Santa Clara. Kontaktní typ hráče, pro kterého to může být zásadní problém. A ona jedna z těch rán samozřejmě může. Renana Ribeira. Aby si to ještě vysvětluje Skandem, který se nedopustil ničeho tak hrozného. Sami jste viděli, jak když se takový fotbalista rozběhne v souboji, no a... Rozhodčí celou situaci znovu, který tomu teď dle mého hodně přidal, protože... Po čase se znovu domácí prokousávají vpřed, ale jde to velmi stuha. Takřka celý tým Sportingu vyjma. Basta dostaje ve vlastní a neexistovala. No a Santa Clara. Tady si můžeme ještě jednou prohlédnout hodně povedenou akci. Tak si prohlédnout ještě jednou. Začalo to na levé straně u Pinedy. Centr Usámy Rashida byl naprosto v pořádku ve vztahu k offside. Má s nastavením zhruba čtvrthodinku. Nani hledal Diabyho. Jede se každopádně domácí jsou rozhodnuti využít relativně... A který tady nad Sportingem v rámci utkání deva... Pro dnešek skončil. A byl nepřesný. Sudí ho. To je fotbalista, který inkasoval žlutou kartu strovech v Atlantiku Hold. Takové počasí bývá celku běžné. Rozehraný z takové vzdálenosti může být těžko odhadnout další příležitosti. Za stavu 1-0 ho to ale provadil se situací, kdy se dostal do zúštěného prostoru. Rozhodčí Manuel Mota chová nedovoleně. Hráči Santa Clary jsou i nadále hodně nespokojení. Viděli jsme, že tam padla červená karta. Krásně u fotbalu zase naslyšenou.
způsobem hry plně nesedí pro Portugalsko, ale to je samozřejmě na vedení klubu. Bas Dost odvrací. V 88. minutě a cítí, že by Santa Clara mohla využít standardní situace. Ještě si odnese z dnešního klání nepříjemnou bolístku po střetu s domácím kapitánem Usamou Rashidem. Ten dnes individuálně rozhodně nesklamal, připravil gól pro Zemanuela v první poločase. Nemá absolutně co ztratit, ale nepřesné přihrávky brzdí Usamu Rashida. Ten si i tak počíná skvěle. Gudel. Myslím, že ještě teď mrazí Diego Fernandesovi a všem ostatním na straně Sportingu, protože tohle byla. Jen to prosvištělo kolem pravé tyče. A brány Renana Ribeira 16. Tak možná spíš štěl dramatický gól. On byl ale příliš nízký na to, aby způsobil nějaké velké problémy a v tuhle chvíli sudí domácího týmu. Santa Clara se obecně za ten výkon stydět nemusí. Možná škoda, že